From the #1 station, this is a story about love. A love story. Rozhodl jsem se, že ve svém volném čase začnu testovat hry. A to z toho důvodu, že většina herních komunit nadává, že hry v předběžných přístupech jsou nedodělané a plné chyb. Ale zároveň bych si tak rád ušlapal cestičku do jednoho z testovacích týmů herních vývojářů. Uvědomil jsem si, že bych takhle mohl i hráčům ukázat, že testování je docela i zábava. Budu se tedy snažit najít chyby, pokusím se rozbít hru, ke konci vám povím, kolik hodin mám nahráno. Jaký je současný stav hry, jaké jsou mé subjektivní pocity, co považuji za zábavu, co celkově za plusy, co na druhou stranu bych chtěl trošku vylepšit. Ve finále vám hru doporučím nebo nedoporučím a případně vám navrhnu alternativu. Začneme hrou Scum. Za tu dobu, co hraju Scum, jsem našel pár chyb a ty teďka spolu rozebereme. Zásobníky od zbraní, když je dáte do trička, tak mizej. To už je opraveno. Zaseknutá postava v airdropu. Kdy přijdete k airdropu, visí ve vzduchu a vy se snažíte dostat dovnitř a zaseknete se ve něm. To nevím, jestli je opravený. Napište do komentářů, pokud se vám to povedlo v nedávné době, nebo si myslíte, že je to opravený. Při vytváření postavy a ukazatele posuvníky začnou glitchovat. To jsme vyzkoušeli, je to opravený. Nice. Ženská postava vykonává potřebu déle než chlapská. Zjistili jsme, že je to feature a že to není bug. Okay. Granát, když ho hodíte proti budově nebo proti nějaké stěně budovy, kterou postavíte, tak dává damage jako 1/6 zásobníku. 6 granátů rovná se 1 zásobník AKčka. To už je opravený. Yes. Neprůstřelný vesty, první 3 nejtěžší vesty, jsou ve skutečnosti průstřelný. Ochrání vás, ale prostřelej. To znamená, že jakmile střílíte skrz tuhle vestu do kámoše, tak ho normálně můžete zabít. To nevím, jestli je opravený, každopádně dejte vědět do komentářů. Letající polena, pokud kácíte strom vedle nějakého objektu a ten objekt pak odstraníte, tak ty polena zůstávají ve vzduchu. To si myslím, že opravený ještě není. Testovali jsme i průstřelnost vozidel, myslím si, že je to v cajku. Nejvyšší SUVčko, největší SUVčko je neprůstřelný, pokud nesedíte vevnitř. Menší auta jsou průstřelný, respektive nejsou průstřelný předek, kde je motor, a zadek, kde jsou nějaké jako kdyby součástky, tak tam to není průstřelný. Mám nahráno přes 500 hodin a musím říct, že to byla zábava a kvalitně strávený čas. V současné době vychází nový content update každý druhý týden. Nedávno přidávali novou zbraň, nové vozidla a dokonce i traktor. S každým novým obsahem přicházejí minimálně 2-3 hotfixy, takže to cením, to je super. Hnedka následující dny. Pokud máte rádi survival hry, tak tahle hra je bezkonkurenční za tu cenu, za kterou ji můžete pořídit. Momentálně, teď je září 2019, tak stojí 20 € na Steamu, což tuhle hru dělá nejlepší survival hru poměr cena výkon. Je to zábava nejen solo, ale i s přáteli, obzvláště s přáteli, protože tam můžete kooperovat. Začneme s plusama. Jako velký plus chci podotknout, že z první osoby vidíte to samé jako z třetí osoby, co se týče hráčů. To znamená, že pokud nevidíte hráče z první osoby, nevidíte ho ani z třetí osoby, což je skvělý. Druhá věc, kterou chci podotknout, je RTX dechberoucí grafika. Úplně dechberoucí grafika. Fakt se mi líbí. A velmi povedený jsou některé mechaniky, jako je vaulting, což je skákání přes okna, mechaniky typu organismus, jakým způsobem je zpracovaný vlastně pozadí té postavy a ten survival mod. To je skvělý. Co bych chtěl odladit, je stabilita serveru. Pokud vlastně hrajete na serveru, kde je víc jak 40-50 hráčů, tak už se to začíná sekat a servery nestíhají. To samozřejmě bude opravený a postupně to odladí, ale momentálně v momentální fázi hry, jakmile 40 až 50 hráčů se objeví na serveru, server začíná lupovat, glitchovat a není to úplně příjemný zážitek. Takže doporučuji si najít server s maximem 40 až 50 hráčů a tam na tom serveru hrát. Pokud se tam bude pohybovat přibližně 30-40 hráčů, naprosto bez problému a bude to kvalitní zážitek. Další minusy, fyzika aut, v podstatě drobnosti, které 100% budou opravený. Jelikož je to předběžný přístup, tak samozřejmě musíme mít určitý prostor a pochopení, že ne všechno může být v předběžném přístupu doladěný. Pracuje se na tom.
tuto hru doporučuji, pokud vás baví survival. A pokud jste zvyklí na Battle Royale hry, tak v této hře budete strádat na rovinu. Je to PvP hra, ale je to hardcore PvP hra. A to znamená, že pokud jste zvyklí chodit neustále do kolečka, jako doby umírat a nepřicházet vlastně o nic, tady si něco získáte a to má i nějakou hodnotu podle toho, na jakém serveru hrajete. Pokud o to přijdete, tak je to velice hardcore. Přijdete o všechno, co máte u sebe. A pro survival hráče, pro hráče, kteří hráli DayZ a bavili je to a přestalo je to bavit třeba v tuhle chvíli, tak tady ta hra je úplně skvělá volba. No a to je všechno. Moc krát děkuju, že jste vydrželi až doteď. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište nějaký komentáře, co byste chtěli zlepšit, nebo respektive co byste chtěli otestovat. Jestli jste testovali to, co jsem testoval já, dejte vědět a uvidíme se v příštím videu. Čau. And even if my pocket's empty, I don't really want to go to work. No. It is so sweet under the sun. I'm gonna take my time, 'cause I don't really